plank neboli prkno, cvik na břicho, také ho cvičíte, mrkněte si, jestli dobře. Pojď na to. To je taková klasika, Michale, co to je za problém? Velký tlak na ramena. Zkus jinak, hele. Co teď? Ještě větší tlak na ramena. Takže pojď radši dolů. Velký tlak na potíky, na bedenní část. Takže pojď úplně dolů. A začni od pánve. Od tahu kosti křížové do dálky, jdeme na to. Takhle bude ta pánev. Srovnáme hrudník, vytáhneme hrudní kost do dálky. Můžeš zkusit odlepit kolena a dát lehký tah pat do dálky. Důležitá část, nepropadnout rameno. Držíme tam tah. Stejně tak, jako je tah na druhé straně, odpáme. Dan sice bude platit dvě faktory, ale za to dobře posiluje břišní a zádové svaly krásně v kombinaci. Cvičíte podpon na předloktí, mrkněte se jak na to. No tak takhle rozhodně ne. Takže Michale,